Před rokem 1263 vznikla kolem kostela Všech svatých vesnice Kamenný Újezd. V druhé polovině 14. století byla přestěhována jižním směrem na současné místo kolem Velkého náměstí. V jeho středu stojí budova bývalého záložního spolku Kampelička, dnes sídlo obecního úřadu, který od roku 1975 spravuje okolní vesnice. Jihovýchodně od centra se při cestě na Plavnici nalézá nová budova základní školy, postavená v letech 1939 až 1941. Výrazně rozšířená a modernizovaná byla v roce 1997 a 1998. V katastru obce o rozloze necelých 3000 hektarů žilo na počátku roku 2017 celkem 2347 obyvatel. Na pravém břehu Vltavy se nalézá osada Březí, zemědělské usedlosti a drobná zástavba, tady obklopují nevelkou náves. V polovině 16. a znovu v 18. století zde spojoval oba břehy dřevěný most. Při cestě z Kamenného Újezdu do Koutu leží osada Rančice. Její jádro tvoří usedlosti původem z 19. století. V blízkosti stojí kamenná boží muka z 18. století a dvě kapličky. Jedna z nich u klenutého mostu přes Rančický potok. V oblasti zvané původně Kouty se nalézá osada Opalice tvořena převážně dvorcovými usedlostmi. Jejich jednotlivé části jsou původem z přelomu 15. a 16. století. Při východním okraji vsi stojí zbytky mohutného dubu s obrazem připomínajícím zachránění dvou zlatokorunských mnichů před husity. Jádrem osady je starobylý hospodářský dvůr číslo popisné 1. Některé jeho části mají původ v pozdním středověku. Dokládají to kamenné portály a zbytky z grafitové výzdoby. Při silnici do Českého Krumlova vyrostla ve středověku osada Kosov. Ta byla za 30leté války vypálená a bez obyvatel. Na trojúhelné návsi obklopené zemědělskými usedlostmi byl roku 1938 vysázen švehlův sad. Na jižním okraji pod hrází rybníka Čekanov stojí Sovův mlýn. Mezi Kosovem a Kamenným Újezdem se rozprostírá soustava rybníků Široký, Jizba, Štylec a Punčocha. Písemné zmínky o nich pocházejí už ze začátku 15. století. Rybník Štylec s autokempem je využíván k rekreačním účelům i sportovnímu rybolovu. Mezi rybníky Štylec, Jizba a Punčocha stojí stará usedlost u Burdů, která vyrostla na místě středověké tvrze, sloužící jako obydlí rytířského rodu. Uprostřed luk a polí stojí původem starobylá osada, dávné sídlo drobné šlechty. Dnes tu kolem okrouhlé návsi stojí několik zemědělských usedlostí a domů. Při hlavní silnici na Kaplici, na svazích tzv. Volského vrchu, vznikla v 19. století osada Bukovec, složená původně ze samot. Místní obyvatelé měli povinnost pracovat v Plavnickém dvoře. U hlavní silnice směrem k Velešínu vyrostla ve středověku osada Krasejovka. Svažitou trojúhelnou náves z kaplí Nejsvětější srdce Páně z roku 1920 lemují usedlosti z 19. nebo počátku 20. století. Řada zdejších obyvatel se v 19. století živila povoznictvím. Ke Krasejovce patřila kdysi i samota Otmanka, kde se už v 16. století nalézaly dva dvory zvané podle jejich majitelů Janás a Kamarít. Do současnosti se dochoval jen ten druhý. Původně svobodnický dvůr Bartochov byl díky své poloze nazýván Malou Krasejovkou a na konci středověku tady sídlil šlechtický rod. Nynější objekty pocházejí převážně z 18. a 19. století.
Na okraji Hamerského lesa získalo 6 schwarzenberských poddaných roku 1814 kus půdy, aby si na ní postavili domek. O rok později tady vyrostla osada Bůrek, jejíž obyvatelé museli robotovat v nedalekém dvoře v Plavnici. Rožmberský regent Jakub Krčín z Jelčan nechal v Plavnici mezi lety 1563 až 1564 zrekonstruovat hospodářský dvůr a postavit pivovar. Jeho zašlou slávu dnes připomínají už jen trosky. Vedle dvora stojí velká sýpka původem z 19. století a před ní barokní socha svatého Jana Nepomuckého. Na blízkém potoku vznikla soustava drobných rybníků. U spodního byl v roce 1579 postaven mlýn a samota bednářství.